Za 20. století jsme si zvykli přijímat identitu kohokoliv, kdo nám vleze do baráku a kdo nám hrabe do kapsy. Moraváci se změnili v Rakušáky, potom Čechoslováky, v Němce, v Čechy, Evropany. Teď už nejsme nic, už jsme jenom lidské zdroje. Aspoň Evropská unie to tak ve své legislativě definuje. Jsme jenom lidské zdroje a jsme určeni k tomu, aby jsme platili daně Praze a Evropské unii. 70% daňových výnosů končí v rukách cizích lidí, kteří rozhodují o tom, zda nám milostivě vrátí pár drobků. O ty drobky musí hejtmani a starostové žebrat jako somráci. Funkce hejtmana a starosty se za 20. století změnila v podstatě ve funkci profesionálního žebráka. Takže udělejme s tím něco, přihlásme se k moravské národnosti. Když si uvědomíme, co je naše identita, tak máme větší šanci domoct se taky své samosprávy. A s moravskou samosprávou může přijít taky autonomie, po které samozřejmě peníze už nepůjdou do Prahy, ale budou zůstávat na Moravě. Já chápu, že Praze se to nebude líbit, ale myslím si, že by Praha měla žít ze svých peněz a ne z cizích. Takže přihlasme se k moravské národnosti. Je to ten nejmenší a první krok, který musíme udělat pro to, aby naše zdravotnictví, školství, silnice začaly vypadat tak, jak mají vypadat.